prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek, jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, cvičíme, mrazu a deště se nebojíme. Vlněná šála od babičky zahřeje tělo i dušičky. Vstávej, Bobku, vstávej. Vež, Bobe, že není slyšet ani ten hurikán. A ten teda řve, Bobku. Namíř to, Bobe, tamhle do té díry v mracích. Tady tak nefičí, ale kopce jsou tu jako v Tibetu. Teď si trefil hřebíček, Bobe, průbneme sníh, jestli je na lyžovačku, nebo jen na koulovačku. Jau! Je výbornej, je akorát, kdo to tu funí? Že by medvěd, mrkneme se za kopec, ale opatrně. Říkám opatrně. Kam pak v tom nečase, mladý muži? Já jdu z támhleté rodné vesnice do nedalekého chrámu. Prosit, zda by mě nevzali do školy. A to tam nemůžeš jít, až bude lepší počasí? Náhodou, dnes je na cestu do školy počasí přímo ideální. Tak proč cvakáš zubama? Já jen tak medituju. Tak to si radši vem mojí čepici a po mrkvičce to půjde úplně samo. Musíme ale chroupat potichu. Je to tu samá lavina. Říkal jsem potichu. Trošku pozdě, Bobe. Kluci, kde jste? Už vás vidím. A co teď? Baborať. Navážeme šály. Ještě pár propastí a jsme v klášteře. Držte si kloboučky, pánové. Jedeme z kopečka. Juhu! Juhu! Kdo ten most háčkoval? Ten tu stojí od nepaměti. Tak to je asi kolik? Asi 1000 let. Bobe, páře se nám most. Jen klid, Bobe, nestrať šálu. Bobe! Bobe! Vydrž, Bobku, hned jsme u tebe. No, to chci vidět. Ale je tu krásný výhled. To se musí nechat. Vybrali jste dobře. Himaláje jsou nejkrásnější v zimě. A to jsou naši mladí. Ještě nevyletěli z hnízda a za každou cenu chtěli vidět živého turistu. Já jsem Bobek a tam dole to jsou mý kamarádi. Ahoj! Teda máte dost tvrdý hnízdo. No, co to tu je? Bobe, musíš za mnou. Zde je plné hnízdo pokladu. Pokladů! Pomoc! Ten Bobek ale chviličku neposedí. No, to bylo vofous, Bobku.
já už vás očekávám. Omlouvám se, velký lámo, že přicházím pozdě. Ne, naopak. Kdo přichází s přáteli, nepřichází nikdy pozdě. Vzácný dar. To je ztracený doklad o založení chrámu. Kloboučku náš, co pak děláš? Ty spěchej do školy a my odlétáme, než se zhorší počasí. Tak rychle, na jih, na dovolenou. Velcí kouzelníci, v čepici létat ještě neumím. Slyšíš, Bobe? Začíná jim škola. Neboj, Bobku, taky se dočkáš. Dobrou noc. Dobrou.